V poslední době se nám pojem tradiční užitková voda proměňuje, takže už to není to, co to bývalo, teplá užitková voda, nebo užitková voda, jakoby voda, která sice není na pití, ale můžeme se v tom mít a tak dál. Čili dneska vlastně už to bude vyhrazeno, ten pojem pro vodu, která ani nemá přijít do kontaktu s lidským tělem, nicméně může být používaná na praní, splachování a tak dále. Do zákona o chemickém zdraví se ten pojem dostal před pár lety, třema lety koukám, vidím, že už to je, nicméně způsobem velmi nešťastným pomocí jednoho pirátského jakoby, <laughs> přílepku a to způsobem, který je zcela nefunkční a nevymhatelný, protože tam vlastně nikomu nic neukládá ten zákon. A takže ministerstvo za vědělo, že musí ten zákon přepracovat v této oblasti, aby byl vůbec funkční a také nevydalo vlastně ten prováděcí právní předpis na ty požadavky na užitkovou vodu, protože v podstatě nemělo odborné podklady k tomu a protože čekalo, a na výstup právě z projektu Toucher, který měl jakési kritéria pro hygienická kritéria pro užitkovou vodu definovat. Takže státní zdravotní ústav jako řešitel tohoto projektu předal oni na jaře ministerstvu nějaké doporučení, prošlo interními připomínkami na ministerstvu a na podzim loňského roku, před rokem přesně, ho ministerstvo vydalo ve věstníku ministerstva zdravotnictví v listopadovém čísle. Proč vlastně to ministerstvo vydává v tuto chvíli jako doporučení a nikoli jako nikoli jakoby závaznou regulaci legislativní. Je to proto, protože za prvý je potřeba teda to překlopit do té legislativy a to si vyžádá nějaký čas, ale hlavně vlastně to dává jakoby čas a prostor k uvažování subjektům, které vyrábějí systémy na úpravu užitkové vody nebo na čištění užitkové vody, které budují systémy v budovách dvojích rozvodů a tak dále aby měli nějaký čas se na ty nové požadavky připravit. A za druhý vlastně, protože v legislativě už bude pouze jako řečeno, vyžadujeme to a to, ale bude tam chybět to odborné zdůvodnění, proč to vyžadujeme, jaké je vlastně to reacio zatím, tak z toho důvodu vlastně se vydalo toto doporučení, kde je vlastně vysvětleno odborně, proč vlastně ty notové kroky jsou takové, jak se, jak se navrhují. A hygienikum to v současné době slouží k tomu, teda, aby, aby se o tom mohli opřít, když poskytují konzultace nebo schvalují nějaké projekty v současné době tohoto, tohoto druhu. Čili ministerstvo v současné době zahájilo sice nějaké práce na legislativním ukotvení těchto požadavků do zákona o ochraně zdraví, ale proto, aby ten systém byl plně funkční, tak vlastně tam ještě chybí dopracování nějaké normy na testování a posuzování těch technologií, které budou upravovat tu užitkovou vodu. A tady ministerstvo spolehá na to, že v blízké době teda vypíše skrze program Beta 3 na to nějakou veřejnou zakázku. Ten obsah doporučení, já tady jenom nebudu to tady úplně detailně rozebírat, jenom tady vidíte, co to všechno vlastně obsahuje za body. Čili první věc, kterou se setkáváme, to doporučení, nebo tam jinak ta budoucí legislativa by měla platit pro veřejné budovy, veřejné objekty, čili to, co si někdo doma nainstaluje v rodinném domě za systém recyklace a někdy viděli jsme velice podivné způsoby, taky v podstatě na něm, ať si zachází se svým zdravím, jak uzná, jak uzná za Čím vlastně závazné by to mělo být pro nějaké veřejné, veřejné budovy. E, to, co vlastně taky navrhujeme, aby se ta výroba užitkové vody neomezila pouze na dva zdroje, jak je dneska v zákně, či na srážkou vodu a šedou vodu, ale zjistili jsme, že se dají velice úspěrně úspěšně využívat jiné zdroje a bylo by škoda, kdyby se ty pominuli a ten zákon to neumožnil potom. Tady vidíte, jaké budou budoucí způsoby využití té užitkové vody, čemu se to bude moci používat, naopak čemu se to nebude moc používat. A jenom to, co tady chci vypíchnout, že jsem tady na foru životního prostředí, tak toto naše doporučení se sice vztahuje i na vodu zálivkovou v interiérech, ale nikoli v exteriérech. Jo, či ne, není to jakoby neupravuje to požadavky na e, vodu, na zálivku na trávníky, na exteriéry. A to z toho důvodu, že bychom vlastně tady už nějakým způsobem se vlamovali do působnosti MŽP a na dopadu na životní prostředí, který my jsme v žádném případě nehodnotili. My jsme pouze hodnotili vlastně dopad na zdraví, zdraví osob, které to nějakým způsobem už s tím zacházejí, vyrábějí nebo to pak užívají. Tak vlastně to, co bude v té budoucí legislativě, určité novum v našem, jakoby, aspoň tom hygienickém právním jakoby, rámci je, že vlastně jsme tady poprvé přistoupili k něčemu, co už v zahraničí se používá řadu let a totiž vlastně, že jsme tady definovali e, nějaký cíl zdravotní, který chceme pomocí jakoby, té regulace dosáhnout a potom nástroje, jak, jak tomu má být dosaženo. Co si pod tím lze představit? E, vlastně ta budoucí legislativa bude definovat, že vlastně přijatelná míra rizika, společensky přijatelná míra rizika pro to užití užitkové vody je 1 x 10 minus 4. To znamená, že vlastně za rok, když bude 10 000 uživatelů používat vodu této kvality, tak vlastně jeden z nich může se nakazit. No, že ještě onemocní, prostě pouze tam proběhne jakoby, uh, jakoby, ta nákaza, čili množení se nějaké té bakterie nebo viru. A, uh, a, to potom samozřejmě může vést a nemusí nutně jakoby vést k nějakému symptomatickému nemocnění. Čili vlastně toto je nějaký zdravotní cíl, ne, že bychom si to úplně vymysleli, prostě inspirovali jsme se někde v zahraničí, uh, to, co tady vidíte dole. A co vlastně teda, jakým, jakým nástrojem má být tohoto, co dosaženo? My víme, že ta voda zdrojová, šedá, jakoby se nějakým způsobem v píkách, aspoň vlastně v určitých jakoby, okamžicích jakoby zatížená mikrobiologicky a tu vlastně podle nějakého vlastně, definovaného, definovaného expozičního scénáře vlastně prostě víme, jak člověk se může nakazit a jaká je ta pravděpodobnost onemocnění. Takže vlastně my tady chceme na začátku vlastně na, na, na té technologii, té úpravy dát nějakou bariéru, která vlastně bude tu vodu dezinfikovat nebo vlastně mikrobiálně činit bezpečnou jakoby s nějakou vysokou mírou účinnosti. Je to tady vlastně pro nějaké vybrané zástupce patogenů z oblasti virů, bakterií a prvoků a potom vlastně se to liší vlastně ta míra účinnosti, která je vyjádřená vlastně jakoby logaritmické odstranění toho patogenu z té, z té surové z té zdrojové vody. Předpokládá se vlastně, že každá vlastně ta technologie, která k tomu bude určená, k té výrobě té, té užitkové vody, tak bude muset být posouzena případně tež otestována nějakým, nějaký, nějakou, nějakým odborným subjektem, který bude nezávislý vlastně na, na tom výrobci. A vlastně ten, to posouzení vlastně bude mít za úkol určit, jestli skutečně ta technologie umí tu vodu vyčistit tím způsobem, jak se tady požaduje a tak by požadováno a vůbec, jestli je vlastně dost robustní na to, aby mohla dlouhodobě a za jakých podmínek fungovat ve stále stejné účinnosti a spolehlivosti. Předpokládám, v tom návrhu je vlastně, že pokud by to byly technologie nebo technické celky, které by sloužily malým jakoby, objektům do 20 osob, tak tam vlastně by se to šlo udělat pouze na základě nějakých literárních jakoby, údajů, to posouzení bez nutností jakoby, testování, validace. Pokud by to byly vlastně jakoby, technologie pro větší objekty, pak by muselo nastat nějaké testování reálné a, a validace toho, toho zařízení technologického. Tohle to teď přeskočím. A tady vlastně jsou zdroje, vlastně, odkud jsme z části přibíhali. z části jsme to jakoby vyvinuli sami ty, ty, ty požadavky na tu účinnost dezinfekční. Jenom tady chci říct si vlastně, že to není úplně jako úplný novum. Před dvěma, třema, čtyřmi lety, teď nevím už kolika, vyšlo vlastně tady nové nařízení Evropské unie na vodu pro závlahy, recyklanou vodu pro závlahy, které vlastně uh, jakoby funguje na podobném principu. Bohužel ta Česká republika toto, uh, toto nařízení jakoby nepřijela uh, jakoby do svého řádu. Uh, pak tam byl, jak jaksi vedle té samostní technologie ještě další požadavky a ten klíčový požadavek je, aby tam nedošlo nebo nemohlo dojít k propojení vlastně toho systému užitkové a pitné vody, protože vlastně to je to největší riziko, které u těch domů hrozí. V zahraničí je řada, řada případů, Kdy, kdy dříve či později díky nějakému neodbornému zásahu do toho systému instalačního vlastní, kdo vlastně někdo propojil oba ty systémy. Takže vlastně tím potom tam dochází jakoby nejpravděpodobněji k, k tomu, že vlastně se z toho systému nakazí, protože ta užitková vla se dostane do té, do té vody pitné v té budově. V tom, v tom, doporučení nebo v té legislativě budou i nějaké požadavky na kvalitu té užitkové vody, ale prostě, jak říkáme, to první zásadně, aby ta technologie, která to upravuje, měla nějakou účinnost a vlastně tyto požadavky už budou sloužit pouze k tomu, aby si ten provozovatel ověřil, že skutečně ten systém funguje tak, jak fungovat má. Čili tady jste viděli nějaký mikrobiologický, tady nějaký chemický ukazatele samozřejmě nějaké požadavky na metody jsou tam dané a požadavky na monitorování kvality té užitkové vody, přičemž vlastně je tam jakoby zase daný ten, ten, hlavní důraz na, ten, na tu provozní kontrolu. To znamená, aby se ten provozovatel pomocí nějakého jednoho, jednoduchého jednoho, dvou ukazatelů, nejlépe online měřených, vlastně sledoval, jestli ten systém skutečně funguje toho čištění tak spolehlivě, jak se předpokládá a to by si měl dělat ten provozovatel teda sám a potom vlastně ten to verifikační monitorování, to by jako jednou za čas, jsou tam nějaký tady vidíte, návrhy na, na četnost toho sledování, který vlastně by prováděla nějaká akreditovaná laboratoř vlastně v nějaké nižší četnosti. Ty systémy, samozřejmě prostě se předpokládá prostě nějaký systém schvalování těch systémů, čili jsou tam nějaké náležitosti těch žádostí, a e, taky by vlastně povinnost toho provozovat té budovy pracovat nějaký provozní řád pro ten systém, kde by vlastně popsaný, budou popsané ty nutné denodenní nebo pravidelné činnosti, které slouží k tomu, aby ten systém fungoval, fungoval spolehlivě. Vlastně, jsou tam popsány vlastně nějaké náležitosti toho provozního řádu, jak by měl vypadat. No a poslední vlastně věc, která, která tam je, je nás tím, jak sebe přistupovat k, k již existujícím systémům užitkové vody, které dneska už fungují nebo budou v nejbližších dvou, třech letech schváleny. Tak tam se předpokládá vlastně, že ty provozovatelé by měli vlastně nejdřív tři roky na to, aby si objeřili, jestli vlastně ta jejich technologie splňuje ty nové požadavky a to se bude moct udělat dvěmi způsoby. Buď bude existovat výrobce té technologie, který by mít zájem na tom vlastně, si tu technologii validovat, ověřit sám a potom vlastně teda on dodá tomu provozovat budovy vlastně nějaký, validační protokol, že ten systém funguje tak, jak nová legislativa požaduje, a nebo pokud už ten výrobce existovat nebude, nebo nebude mít zájem o to si to nechat posoudit, tak potom vlastně bude muset si ten provozovatel té budovy nechat sám jakoby validovat na místě to své zařízení, jestli splňuje ty požadavky. A pokud ano, tak v pořádku, pokud ne, tak tam budou potom další dva roky na to, aby, aby tu technologii uvedl do souladu s těmi novými požadavky. No a stačil jsem to docela rychle, takže děkuji vám za pozornost a pokud nějaký dotaz k tomu, tak můžete. Úplně skvělé načasování, děkujeme. Ještě prosím, neodcházejte, máte tady jednu otázku. Jde obsah doporučení proti něčím zájmům, ziskům a podobně? Jsou nějací odpůrci? V tuto chvíli nevím, ale myslím, že určitě ano, že budou. V tuto chvíli to doporučení, ještě se to ani začalo projednávat v tom legislativním procesu, takže tam se určitě odpůrci objeví. Předpokládám, že ti odpůrci budou hlavně firmy, které tyto technologie dodávají a které nesplňují ty požadavky a budou muset ty své technologie nějakým způsobem upgradeovat. Jo? My totiž jsme jakoby v rámci toho projektu, to nebyl projekt od stolu, že bychom vlastně jenom něco vymýšleli. Prostě my jsme skutečně objeli desítky objektů, již fungující v České republice a koukali jsme, jak to funguje a někde to funguje dosti tristně. jsme, přijali. byť to jsou jakoby firmy, které se tváří na trhu jedničky, ale prostě někdy ta účinnost je dosti, dosti, pochybná. Takže myslím si, že ze strany jakoby těchto firm tady bude odpor pro, proti, těm požadavkům. Jinak nedávno jsem tam měl firmu Skanska, která vlastně buduje ty systémy životnosti a, a má nějaký dodavatele a když ty si to vyslechli s tím dodavatelem, jakoby, tak jako říkali, to zní velice rozumně a my to budeme podporovat. Takže záleží, jak to.